Tak přátelé, já se teda tady s největší odvahou vrhnu tady do těch lávových prostor. Ježišmarja, ve kterých mám docela obavu. No, asi oprávněně. Něco prastarého a zlého. Z ohně. Pošlete pomoc, než bude pozdě, ne? Já jsem si sem teda zkusila vzít toho Fénixe, vidíme, co vlastně umí a tak. Teď zase se zorientovat. Chodí se za tří směrů a třema se odchází. Takže špuntíky. Špinen brut. Švertšpine, šmankote, tady jsou ještě nějaký nový potvory. To se mi nezdá, že by. A kape vám tady voda, někde vám to tady netěsní. Že by tohle bylo jediný kolo. To se určitě ještě někam otevře, tam postup. No, nevím, co mám čekat, takže hold. Předveď se. Když na to přijde, tak si tě vezmu tam do toho kola, kde mi nejde zatím ten heroik udělat. No, peníze z nich teda veškerý žádný, to je hodně slabý. To je žádná slabota. No za to, tady nám toho poběží až. No, asi... Počkej, ne ty, vy. Vy pojďte takhle, no. Ufuj, to jsou tyhle ty ošklivý. Ošklivý, fuj, tady bláci. No. Kill it with fire. No. Tím to nevypadá, že by se tady na něco dalo nějak klikati. I tohle to se mi od vás nelíbí vůbec. Dobře, tak jsem to nestihla. A ono to totiž bouchne až, aha. Dobře. Ty tam na ně takhle nedoplivneš, když bys byl uprostřed. Asi ne. No, čtvrté kolo a dva prošly, to není zase ještě taková katastrofa. Když se trošku obávám, že asi to bude přibývat. Ale zatím teda jako... Půl chodí jenom jedno to samé. Počkej, ale teďkom přijdou nějaký... Jo, aha. Schattenbrut. Oživlé mrtvoly. S cílem zabíjet. Co jiného. No. Moc toho nevydržej. Ještě kousek. Tak. Zapomněla tady posílit tyhle ty špunťové. Tak on tenhle ten snáší vajíčko, který vybuchne, ale v určitou chvilku, takže to... S čím je teda třeba... Jak si... počítat, že? Ještě ho zastavili. Toho. Tak. Co je za stavné? Polikač. Všechno spolknout se mají v cestě.
To je fajn. Alespoň, že teda hrdina je nezranitelný. Dobře, tak já to takhle si to odhadnu. No nic moc teda, přátelé. Nedovolím to. Zatím si to ještě můžu dovolit, tak, tak co by ne. Ty zamotávací pavouci mě točej, ty. Což je jejich účel samozřejmě. Ještě natopíře do toho. Jo, oni žvou. Jo, kterým omračujou. Vřeštící příšery. Jo, a na ty teda se předpokládám, že se budou fungovat jenom střílecí. No, dobře, to nebylo zase taková hrůza. Tady by se vám asi docela hodně, co vaši kola podpora střelecká. Tak tady na vás koukám. Byli byste jistě vděční. No, Fénix se teda nejseš úplně jako z nejrychlejších teda. No, co to má znamenat? Ale na ty pavouky se zdá být docela šikovné, jak to lítá takhle jako by hodně. Hodně. Co by se nám sem tak asi šiklo více? Těžko říct. Tohle hlavně chceme ustřílet. Tohle nás nebaví. Nechte to. Já jsem tam prskla to vajíčko, no, to jsem nechtěla úplně, no tak už je tam. No to je teda, ono tam bude, jo, to se dá takhle, úplně, hodně, dopředu. Tak to zase není úplně zlý. Tak. No tak to je zase pro změnu docela slušný, takhle jako bombičku si tam připravit. A ještě teda by mě zajímalo, když ji tam dám. Můžu bych jich víc? Dunkle Spooker. No, tak jedni polikají, druhý flušou. Ti se hledali. O, já takhle můžu tady všude zabombovat to, zaminovat. To by nebylo pezlý. No, příště bych tady asi udělala ty ostrostřelce, ale to je teď jedno. Nebo bychom mohla udělat i tady, hele. Proč ní je? No, desátý kolo a zatím ještě furt. Plošňáček. Musíme se teďko našetřit ty 3 kila, když už jsem to vstavila, tak ať to. Tak ať tady máme nějaký četíček taky. Tak myslím, že můžeme pustit dál. Tak asi jsem tam ještě další, když můžu. O, kolik jich, je to nějaké omezení? To musím to podívat. To asi určitě musí být nějaký omezení, kdybych tady taky mohla mít jako cestičku z nich. I když nemohla, že oni by mi to vybuchli v tu ránu, tam na to stoupnou, ale chápi ty.
God! Teda si teda nebude bose, jestli dobře chápu. Asi ne, stojíme před bananami teprve. Dobrá i špatná zpráva zároveň. ještě chodne. Co s tebou? Co s tebou provedem? Tady u těch si nějak furt nejsem jistá, který jsou jako lepší, tak nějak celkově. Jo, ovšem na tyhle ty, ano, tak nám to tam nevadí už. Ale je pravda, že na ty lítací, ahle, tak přece jenom to má nějakou životní, životnost teda. Životní životnost. Ale vydrželi dlouho, to zase jako jo. Ty jsi na tom. To bys možná i radši magický útok, než co jiného. Tak to dáme taky tak. My se asi dožijeme konce, se tak zdá. Jsem úplně čekala, že by na první pokus. To je možná teda jenom tak asi na seznámení, protože evidentně hra si vymýšlí ještě další nový potvory. Pochybuji, že by se s nima dělala na jedno kolo. A tak taky, ať si nezáviděj. Mama se to nestratí. Pošňáček? Na pavouky rozhodně pošňáčky. Tak to tam teda zkusíme zase zasadit zpátky. Vím, že šlo, že vyrostlo rychleji teda. Tak co s tebou? Co s tebou povstavíme? Peníze už od nějakého kohla, nějakého toho druhého nebo třetího úplně nejsou jako problém. Ale ta bomba teda jako to vybuchování se mi nezdá, že by... Jako já nevím, no já jsem to dala asi na první level jenom, no, ale i tak. Mně to nepřijde úplně do nějaký... Eňoňuňový. A pletu se nebo jsem doteď ještě nebleskala ani jednou? Tady z vás uděláme zálesáky. Jakoby trošku to prostě už nech jenom dva, když vždycky jich mají být tři, hele. Proč mě neposlouchá jak? To bylo nějaký teda úplně neuvěřitelně jednoduchý na to, že se tady morduju s tímhletím ještě furt, tak no jo, to víš, že tam ještě je. To víš, že tam ještě je, no nicméně. No tak měl to na jedničce, ale i tak. Tak se koukám teda, jestli si tentokrát poradíme s Heroikem a s Ironem, že bychom měli taky něco kompletu. To bylo teda úplně podivuhodně až podezřelé. Jste to? Střelu buchy. Okay. Slyšíte už všichni, že tady postávající? Asi jo. Tak jdeme na to. Babuchy, babuchy nechceme.
Plivnej to, tamhle, hlavně tyhle ty, zap, zap. Zap, zap. Je, kolik jich jde. Fuj, tady blové věci. No, tady se asi zablaskáme. Ono ne, že bych bylo tolika, ale právě tím, jak oni zabalejí to všechno, to je hrozné otravné. Hej! Aaaa, tohle mi tak štve. Tak, tak naletí. No, dost. Tak jinak. Když víme, že tady na nás budou hlavně takhle oni, tak my na ně budeme taky takhle hlavně. No, taky uděláme střelící, střílecí. Tak. Tak. Já ještě tady jsem chtěla. Na tyhle ty mrchy zabalovací asi nebyl nějaký trik. Obzvláště účinný, co? Asi je prostě ustřílet je nejlépe, protože pak oni nemají koho, no? To je... asi tak. OK. To celkem klaplo. Nevidím na to, ne. Počkej, a tak teda já si sem dám. Takovou rádobě teda. Tohle dvěste, ano, tak. To ještě, že to tam bylo, čověče, teď jsem to tady nestihla. Dobrně, už mi bylo se oči šajdrem. Odplivej to, prosím tebe, co nejrychleji. Ať se můžu... teda ty se můžeš připojit, tak kde jinde. No tak jo. Připojit tam ty vajce dám. A možná ani ne tak daleko. Vzhledem k tomu, že mi tady jako chodí až takhle. Pliv. Hele, on dokonce, to jsem ani nevěděla. Podporuje věže. Tak spát se bude. To by vám taky. Kolik toho běží. Oni mi ho sejmuli, pťáka. Pťáka pťákovýho, ale dobrý, máme to. Že létací potvory na něj můžou, no což to není žádné překvapení až tak. Dobrá. Teď nevím, to byl Iron. Jo. Tak, křídílka. Křídílka opět. Punťa, punťa. Střílna, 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 nevím, pusťte to na mě. Jo. Dovolci, peníze žádný. Tak já to tady možná začnu zase nějak asi připravovat, ne? Nebo zabombovávat. Tak teď zase tady, snad budete takhle přehazovat, jo? Já tady zrovna jsem taková slabunka. Nemám ani lepší rytíře tady. Už.
50, mě by zajímalo, co teda dělají White, že ne, až to zmizí. Furt stejně, tak nevím, co se zlepšilo. Ani nezlepšilo, ani nezhoršilo. Tak teď zase prostě ano, už se tak nějak myslela. Pánete to tady, já vám tady ještě tak dám. Možná jsme odletěli trošku předčasně. Ale už vy. No. Vy jste na tom jak s magií, magie by na vás i docela pachala. Tak já bych jí dala takhle někam do prostředka, aby se neřekla. Vtipný, jak některý kola úplně člověk hypnotizuje ty vlny a úplně už aby byl konec, aby byl konec a někdy prostě úplně je najednou konec, protože už. Ale se to bych udělala vám takovýto přivítání. Mě teď budou zakrženě určitě odsaď. Nechajme to tam vybuchnout v ní več. By jim bylo podobný. A tak. No vydal, takže Fénix se máme hnedle na 10, ani nemrknem. Tím, že zemřel vlastně jenom jednou jedinkrát, tak se stih pěkně na expit. Jo, takhle počkej, on se nezabil. Teda oni mi ho nezabili, on po nich šel nějakým tím svým slonem deska. Tady máte jít. Dobře jsi věděla. Tak já to připravím, že tady už dlouho nikdo nešel, tam určitě teď půjdou. Já si myslím, že v té šestce půjdou odevšať teda asi. Tak ty máš takovýhle nějaký střemhlavý útok. Tak to já si tě možná zkusím. Tak když to můžu za to zabombovat, tak já si tě možná teda asi pak vemu do tamtoho. Do tamtoho heroiku. No to víš, že jdou odevšať. 5, 5, 4, 3. Jako 6 tady něčeho nejvíš. Necítím větší problémy teda zatím v těch takových. Nevím, jestli jsou fakt jakože lehčí, anebo jestli jsem to tak až úplně ultra dobře trefila. Počkej, ne, tak nějak takhle. Jsem tam chtěla ještě něco připravit. Jo, že oni půjdou odevšať, ale dokonce ani ne najednou. No, přece jenom trošku, jsem si říkala, že by na mě byli až tak hodný. Slušňáček. Je zase tenhle tam mrcha fialová. No, jednoho to zabilo, no nevím, jako zase až tak úplně uchvatný. My ty vajca vybuchující teda taky nepřijdou. Jako nejhorším pomůžou, jo. Teď je otázka, jestli to killne i ty hyeny, který mi tam dělají taky trošku na plechu. Ty jdeš kam, nikam, to je správný přístup. No tak jako, štíte se zkusit, co to může. Předpokládám, že jsme na konci, takže si to můžu takhle blisknout, tak. Vida. Tady tam máme komplet, ani jsem se úplně kdo ví jak nezaplatila. Jo, jasně, self-stopfer, no je to tak, no. 300 škod.
A zemře, ale zase se mi přišlo, že se oživil docela jako obstojně rychle. No nic, takže tohle kolo bychom měli. Příště už snad zvládnu i tohle. Tohle ty křídlka tady mě tady dráždí. Tak zatím čau.